A dost! Jestli přežiješ dnešní pondělí, tak dáš cokoliv i bez kafe. A já ti věřím. Ty na to máš, vidím ti to v očích. Jseš nejlepší a tvoje... Já už fakt nevím, jestli žiju nebo jenom přežívám a bych si dala ještě jedno kafe radši. Právě testuju ponožky zmražené v ledu, prý to prodlužuje život a zvyšuje výkon. Zvykám si na to. Zdraví je stav mysli. Pojďme na rychlou kancelářskou rozcvičku. Skákejme na jedné noze, ať se nám rozpustí pondělní stres. Už to cítíte? Svaly pracují, rostou, váš stres se rozpustí. Já bych radši pauzu, nebo aspoň ještě jedno kafe. Ponožky nefungovaly. A kafe je taky minulost. Teď frčí odvar z loňských kaštanů. Připravte se na přežití pondělní apokalypsy, jinak vás zničí vaše vlastní únava. Stop! Dlouhověkost. Někdy stačí přežít jen pondělí. Odolnost a dlouhověkost na Good Company Circle 2025.